Trávíte spoustu času u žehlicího prkna? Oblečení se krčí a zhrnuje. Přežehlíte jednu stranu a na té druhé se okamžitě vyrobí nehezký záhyb. Co takhle zkusit úplně jinou technologii a zbavit oblečení záhybu s pomocí páry? Napařovač oděvu je možná právě ten spotřebič, který vám v domácnosti chybí, i když to zatím netušíte. Pojďme se na to podívat. Dnes máme na programu vertikální žehlení. Představíme vám dva stojanové napařovače a jednu parní skříň značky Tefal, které nabízejí řadu výhod oproti tradičním žehličkám. Všechny tři přístroje, které si dnes představíme, jsou rychlé a efektivní. Vaše oblečení velmi jednoduše zbaví všech nechtěných záhybů a osvěží je. K použití jsou připraveny během pár desítek vteřin a jejich výkonná pára pronikne ke každému vláknu. Zároveň s žehlením prádlo dezinfikují a osvěžují. Můžete s nimi vyžehlit i jemné materiály, které běžné žehličky nesnesou. Jsou lehké a snadno je přemístíte tam, kam zrovna potřebujete. Mají kompaktní rozměry a některé z nich můžete i poskládat, když je zrovna nepoužíváte. Začneme s nejlevnějším modelem strojice, tím je Tefal Origin Home. Provozu se připraví už za 45 sekund. To si stihnete tak akorát připravit koš s prádlem. Žehlete, napařujte, osvěžujte a dezinfikujte. Se silným příkonem 2000 W, výstupem páry rychlostí až 42 gramů za minutu, třemi úrovněmi nastavení a zásobníkem na vodu o objemu 1,4 litru získáte skvělého pomocníka pro každodenní boj se záhyby na oblečení. V balení najdete vertikální desku, dvě spony na kalhoty, silný kartáč a ochrannou rukavici. A nezapomeňte pravidelně používat funkci odvápnění. To zajistí výrobku dlouhou životnost. Stojanový napařovač Tefal Origin Home navíc i skvěle vypadá. Jeho elegantní design výborně ladí s moderními světlými interiéry. S hloubkou pouhých 25 cm, šířkou 38 cm a výškou 163 cm vám nebude nikde zavazet. A můžete ho využít také jako věšák. Dalším modelem v řadě je stojanový napařovač Tefal Pro Style Care. Tady už se dostáváme do vyšší třídy. Díky pěti úrovním nastavení s ním perfektně ošetříte všechny druhy látek, včetně těch hrubých a nepodajných, nebo naopak jemných a choulostivých. Stejně jako předchozí model, i Tefal Pro Style Care můžete začít používat už za 45 vteřin od zapnutí a najdete u něj systém pro odvápňování. Má i podobné parametry. Žehlí, napařuje, osvěžuje a dezinfikuje. Příkon je 2000 W, výstup páry až 42 gramů za minutu a liší se tím, že zásobník na vodu má objem 1,3 litru a v balení najdete kromě ochranné rukavice i odstraňovač žmolků, napařovací nástavec pro jemné tkaniny, silný kartáč na tlusté oblečení, nástavec na kalhoty a příslušenství Steam & Press. Navíc je přístroj vybaven systémem pro bezpečnostní vypínání. A až bude všechno oblečení krásně vyžehlené, přístroj můžete poskládat a uložit do skříně. Stojanový napařovač Tefal Pro Style Care je ideální pro ty, kdo chtějí mít vždy perfektně upravené oblečení, ale nechtějí trávit hodiny s žehličkou v ruce. Nakonec tady máme zástupce nejvyšší třídy a tentokrát je to parní skříň Tefal Care For You First. Jedná se o produkt pro náročné zákazníky. Příkon je 1500 W, nádržka má objem 1,2 litru a napařování probíhá zcela automaticky. Na ramínka zavěsíte až 3 kusy oblečení, nasadíte až 12 praktických narovnávačů a spustíte vybraný program. Práci vám ulehčí i dálkové ovládání a digitální displej. U běžně zmačkaného oblečení bude celý žehlící cyklus trvat pouhých 10 minut. Když chcete oživit svěžest prádla, zabere to 20 minut. A u odolných záhybů se připravte na 30 minut čekání. Ani to ale není mnoho, když uvážíte, že přístroj pracuje zcela bez vaší asistence. Hřát vás může i vědomí, že jste ušetřili 40% energie v porovnání s tradičním napařováním. A po použití přístroj složíte do kompaktní krabice. Samozřejmostí je bezpečnostní vypínání. Tefal Care For You First ocení především rodiny, kde nikdy není času na zbyt a každá minuta se počítá. Nebo všichni ti, co nestíhají a potřebují komplexní péči. Už víte, který model si vyberete? A setkali jste se už někdy s technologií vertikálního žehlení? Napište nám o tom do komentářů a nezapomeňte navštívit stránky datar.cz pro další informace.